Svý mámě chci říct díky za všechno, vždyť víš, co teď na srdci mám. A promiň mi mé hříchy, nebylo jich málo, co si vzpomínám. A proto chci ti teď říct díky za tvou lásku, já ráda tě mám. Mámo, koukni, jak čas letí. Není to tak dávno, co jsem zvládla první krok a najednou už nejsme děti. A já pocit mám, že to uteklo jako jenom jeden rok. A proto poslouchej tyhle věty, ať víš, co pro mě znamenáš. Máš můj dík za všechno a hlavně za sebe. Mámo, já teď jsem tu jenom pro tebe. Máš můj dík za všechno a hlavně za sebe. Mámo, já teď jsem tu jenom pro tebe. Teď pro tebe jsem tu já. Vzpomínáš, jak jsme se smáli? A nebo na ten den, kdy jsi mě slyšela moje první slůvko říct. Vzpomínám, jak jsme si hráli a na ten první déšť, co jsem viděla po našich oknech týct, jak jsme venku spolu stáli a já se toužila s tebou k oblakům zníst. Dobrý den. No, všechno nejlepší. Hodně štěstí, zdraví, vinčujem vám. Ahoj, tak to jsem já. Nikoho asi jinýho jste ani stejně nechtěli vidět. Tak jeden, no, tak teď to tak nějak rychle vezmeme. Tak co? Jak je? Ne, tak aby jsme se dostali k tomu hlavnímu. Tady se slaví narozeniny. Tam dám stejně muziku, Počkej, já musím najít přibližování. Tak. Jedný z těch bab je asi 20. Já nevím, kterou teda slavíme. Jo, my slavíme ty kulatiny, že jim dohromady je 400. Tak všechno nejlepší, holky. Říkala 880. Kulatiny je 5 kilo, ale. Ukáž kolik, babi. Ne, ty bys potřebovala ještě tak 10 rukou. Jak To nevyšlo. děláme, mami? Pojďme všichni. Jakože bychom šli ještě pro sousedy, jo? Počkej, já to spočítám. 5, 10, Moniče, já se počítá, nepočítám. 15, 20, 20, 30. Půjdej to na zem. No takže těch 25 kompromis, no. Tak se koukneme na babičku, jak vypadá dobře. Už není teda moc stát, ale máme jí tam holku. No. Tak, to by stačilo. Ono tam je drahý ta baterka. Tak sestřičku tu známe, Já mám 2 baterky. ta je všude na fotkách, nepotřebuje. Tady Pepíka, toho jsme dlouho neviděli. Teď nám Hanik ještě nějaký vtip potom a pobavíme se a už máme vzpomínku. Ahoj. Ahoj. Tak, bohužel. Jarda, že nepřišel. Tak, co ty, Prcku, jak je? Dobře. Tak, tamhle si natočíme kluky, pošleme do peříčka. Hele. Klučina pěknej, tamhle druhej. To je ten jako bere. Hotovo. Tak, tady je mašina. No, tady už není co točit.
Tak si nebyl daleko, jen 275. Ale to vypadá jak zlatozář, jak kdyby tam měl strejda. A on tam má za sebou větra. To dává směr dobrý. Je to udělám. Hele, až bude hrát Be Happy, Don't Worry, tak tam dáme Moniku, ne? Až co? Don't worry? Don't Worry, Be Happy, tak tam strčíme Moniku. Be Happy. Don't Worry, Be Happy. Tahle je Happy. Be Happy. To je jenom Ten bar. Říkejte na Hanek. Dělal si blázny. Milano chtěl být, hej? Nevadí, když najde třeba, že bude taková náhodou, která najednou bude rudy, jo, tohle z toho, tak najednou vstávám, ale já nevím. Já myslím, že na záchod. Přepikovej, toč to tím barem, tak to si jde. Pojďte děti, pojďte. Co ty šlágry? Tance se ségrou. Jo. Co jsi říkal? Jestli budu tancovat s tebou, já říkám, ať ti tancuješ se ségrou. Je, ta je pěkná. Jedna kamera. Já nevím, co je, co? Ano, já točím. Někdo musí natáčet, jo? Je tady převaha ženský. Menší byl, než se zdál. Každá tramvota má svou ves. Běž, organizátor, ty volá. Milo. Dělej. Někdo teď volá. Tak dlouho. Já jsem se ještě ani nevěděl. Na navigace. Slyšíš to? Prej, si jdete doprava. Mariko, co mám s Máčkou? Máčka, nahrávám. Já ji mám tady.
počkej, až budu hrát něco lepšího. No, Účastníci zájezdu, filmuj to! Máme tady hlavní hrdinky. Ty to nestihl. Stačilo, ale rychle. Rychle to dojezd. Utíká ti to? Ty nejlepší pecky ti utíkají. Teď utíkají mu ty nejlepší šlágry, on vůbec neví. Nečte. A je. Takže sourozenci, dcery, vnoučata, zeťáci, všichni částa. Tady naší babičce, který je dneska 80 let. blonděta nebo černovlasa? Strašně moc rádi a moc jí vážíme. Babičce, tak jako 80, žádných 80, 40, máme rádi. No, tady vypneme. 90. Jo, teď tam jeden moment, zadrží. Tak, máme hodně štěstí, zdraví, ať jsi tady s náma ještě moc a moc dlouho. Máme tě moc a moc všechny rádi. A tebe, tetičko, taky, bude ti taky brzo 80, teda taky všem nejlepší. A vám hodně zdraví a sekry, držte při sobě a držte se nám. Máme vás obě moc a moc rádi. Na zdraví! Na zdraví! Moc a moc děkuju za všechno. Vy jste se tady slyšeli. A mám vás strašně moc ráda. Děkujeme. Děkujem, na zdraví babičce. Ještě jednou, já to neslyšel. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to babička. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Babičko. Tak čestí já. Holky Márí, pojďte si Hej, tak vy si děláte prdel se